Dobrý večer. Přátelé, mám dnes nelehký úkol. To, co učím naše studenty celý jeden semestr, tak dnes musím vysvětlit vám během 8 minut. Myslím si, že můžou nastat pouze 2 možnosti. Buď se mi to nepodaří a připravil jsem vás o 8 minut vašeho života, anebo se mi to podaří. Mezi vámi však sedí nejužší vedení naší univerzity. Druhá možnost mě proto vystavuje možnému riziku, že budu muset vysvětlit, proč mě má univerzita platit celý rok, když to můžu studenty naučit za 8 minut. Přesto jsem rozhodnut toto riziko podstoupit. Co je to dendrochronologie? Dendrochronologie je metoda datování dřeva, která je založena na měření šířek letokruhů. Díky dendrochronologii můžeme s roční přesností datovat krovy na historických budovách, archeologické dřevěné nálezy a nebo například dřevěné umělecké předměty. Dnes jsem si sebou přinesl 2 archeologické vzorky. První vzorek pochází z řemeslnické dílny, která byla na Křenové ulici tady v Brně. Druhý vzorek pochází ze studny, kterou archeologové vykopali při stavbě dálnici D35 nedaleko Pardubic. Byl bych moc rád, pokud by se nám podařilo dneska společně tyto 2 vzorky dendrochronologicky datovat. Dnes se ovšem dostaneme k tomuhle zásadnímu úkolu. Měl bych pro vás 1 úkol. Zkuste si představit, jak byste vypadali jako příčný řez kmenem stromu. Strom každý rok vytvoří 1 letokruh. Takže já na svém příčném řezu bych měl 39 letokruhů. Támhle slečna sedící typu, ne, pardon, to je pro naši paní rektorka, typu tak 25 letokruhů a támhle pán bych řekl, tak tu už jako starší pařízek, tak kolem 50 letokruhů, že? No, teď by asi byla na místě, kdybych ukázal nějakou praktickou ukázku, ale někoho tady předříznout na pódium motorovou pilou by asi nebylo úplně nejšťastnější. Proto jsem si přinesl svoji asistentku. A můžeme se na ní podívat. Už jsem ji přeřízl doma. Pardon. Tak. Takže tady vidíme široký letokruh. To je šťastné období, kdy měla hotové zkoušky, milující přítel, spoustu peněz. Papali jsme kolínko, žebírko, tataráček, zapíjeli pivečkem. Ne teda ona, já, to jsem dělal já, pardon. No a tady ale hnedka vedle můžeme vidět letokruh úzký. To bylo období nepohody a stresu. Vyhazov od státnic, bolestivý rozchod s přítelem, věčně rozbitá Wi-Fi a mobilní data vyčerpána. To je... Ruka upadla. To je asi to, co každý z nás moc dobře známe. A úplně stejné je to se stromy. Pokud strom má všeho dostatek, dostatečné množství světla, tepla, živin a vody v půdě, tak všechny stromy na daném území vytvoří široký letokruh. Pokud ovšem je strom vystaven stresu, jako například v loňském roce, kdy prakticky na celém našem území panovalo obrovské sucho, tak všechny stromy vytvořily letokruh úzký. Pokud my změříme několik desítek po sobě jdoucích šířek letokruhů, tak získáme jedinečnou letokruhovou křivku pro konkrétní strom a danou lokalitu. No jo, jenže jak nám tohleto, co vám tady vyprávím, může pomoct při datování našich archeologických vzorků? Abych toho byl schopen, je nutné, abych pro konkrétní dřevinu a pro danou oblast měl vytvořenou standardní chronologii. Standardní chronologie je vlastně jakási databáze šířky letokruhů pro každý konkrétní rok v minulosti. Princip tvorby standardní dubové chronologie, jak jsme ji tvořili my, si pokusíme vysvětlit pomocí této časové osy. Nejmladší část naší chronologie tvoří živé stromy. Já vím, není to dub, není živý, ale alespoň je zelený. Pokud bychom vzorek odebrali dneska, tak víme, že poslední letokruh na něm je z roku 2018. Nejstarší vzorky, které tvoří naší chronologii, byly 250 let staré. Tedy dostali jsme se někam do roku 1750. Dále
naší chronologii tvoří vzorky z vinných lisů. Prosím vás, ne z těchto, to jsou ty obrovský vinné lisy, ale ty bychom sem nedostali. Takže vezmu tenhle. A... vzorky z vinných lisů se nám překrývaly z letokruhy, z živých stromů 50 letokruhy a prodloužily nám naší chronologii o dalších 200 let směrem do minulosti. Tedy postupným napojováním šířek letokruhů od současnosti směrem do minulosti jsme budovali naší chronologii. Dalšími vzorky byly různé vzorky z archeologických, z historických stavebních konstrukcí. Potom už nastoupily archeologické vzorky, například z odpadních jímek. Samozřejmě zablácené vzorky mi sem nedovolili doníst, tak jsem vzal odpadky z našeho koše. Tak. Na přelomu našeho letopočtu je naše chronologie tvořena takzvanými subfosilními dubovými kmeny. Jsou to vlastně kmeny stromů, které rostly na břehu řeky. Přišla povodeň, došlo podemletí toho břehu, stromy spadly do vody, do řeky a odplavily se na protější mělčinu, kde je přikryla vrstva sedimentů. Když dnes na této lokalitě dochází k těžbě štěrku nebo písku, tak tyhle ty kmeny jsou vytahovány na břeh, my tyhle ty lokality vyhledáváme, ze vzorku odebíráme a následně datujeme. V 7. století před naším letopočtem je naše chronologie tvořena vzorky z keltského vojenského opevnění Vladař. Vím, indiánky v 7. století před naším letopočtem, to není úplně seriózní vědecký přístup. Nicméně ty rekvizity mi zaplatila univerzita, takže je potom můžu po představení sníst. A zase letos, stejně jako roky předchozí, vytvořím pěkně široký letokruh. Dále je naše chronologie opět tvořena subfosilními dubovými kmeny. Nejstarší část naší chronologie je tvořena vzorky dřev, které pochází z konstrukcí neolitických studní, které naši předci budovali jako zdroj pitné vody. Ty vzorky jsou teďka na konzervaci, tak jsem musel se trošku improvizovat, vzít trochu jiné pití. A je to. Tak. A nyní máme naši chronologii kompletní. Když teď vezmeme naše dva archeologické vzorky, změříme na nich šířky letokruhy a přikládáme tyto letokruhové křivky na každé možné místo námi vybudované standardní chronologie a na základě optické shody a statistických výpočtů hledáme nejlepší polohu, kde se naše letokruhy shodují s letokruhy standardní chronologie. Pokud takové místo najdeme, tak můžeme říct, že stromy použité na stavbu řemeslnické dílny byly pokáceny v roce 1651. Také nám to říká, že v roce 1651 na předměstí Brna v bezprostřední blízkosti říčky Trnávky panoval čirý řemeslnický ruch. A nebo, že stromy použité na stavbu konstrukce neolitické studně byly pokáceny mezi roky 5256 a 5255 před naším letopočtem. Což mimo jiné z této studny činí nejstarší dendrochronologicky datovanou archeologickou dřevěnou konstrukci na světě. A také nám to říká, že naši předci více jak 5000 let před naším letopočtem byli nejen prvními zemědělci, ale díky dochované dřevěné konstrukci to byli taky naprosto precizní tesaři, kteří se určitě po dobře odvedené práci dokázali také odměnit. Nebýt dendrochronologie, tak bychom žádný z těchto ani jiných dřevěných nálezů nebyli schopni přesně datovat. Děkuju za pozornost.